Tak moje jenom taková krátká přednáška, zase taková historická, protože se vlastně vrátíme do roku 2012, kdy proběhlo celosvětové spuštění IPv6 a já jsem tehdy už tady několikrát padlo. Já jsem tehdy spolu s Petrem Krčmářem, který vlastně zaregistroval tu doménu, zřídil server, který se jmenuje neběží.cz a byl významný tím, že vlastně to byl jeden z mála serverů, který neběžel na protokolu IPv4. To znamená, byl IPv6 only, tehdy to bylo asi zhruba 10 doménových jmen. Dneska těch domén je možná trochu víc, myslím, že CZNIC má pravidelně statistiky, takže když se podíváte na statistiky CZNIC, tak zjistíte, kolik domén CZ má pouze šestkou adresu. Je to jednoduchý statický web, který vlastně v prohlížeči detekuje nějaké možnosti podle toho, že načítá kaskádové styly z různých subdomén, kde jsou jako jedna je IPv4 only, jedna IPv6 only, jedna je dual stacková a dává jiný obsah po 4, jiný obsah po 6. Takže na základě toho vlastně jste schopni v prohlížeči se vám vyrendruje informace o tom, jestli máte šestku. Respektive to, že máte šestku, je jasné, protože jinak by se vám ta stránka nenačetla. Jestli máte čtyřku, je dané tím, jestli se vám našla čtyřková stránka, tedy kterou adresu ten váš počítač preferuje. A tak. No a to byla taková jako zábava. My jsme to oznámili na konferenci, kterou pořádal CZNIC v roce 2012, právě jako světové spuštění. A upřímně řečeno, bylo to docela úspěch. Hlavně tam byla kontaktní e-mailová adresa ve tvaru kontakt@neběží.cz. Tady jsem koukám nelokalizoval, já jsem to překládal z angličtiny. Ona ta stránka pak ještě přibyla v anglické verzi na www.dasnotwork.eu, což není nic proti Evropské unii, ale je to prostě jenom jako neběží.eu něco, aby to bylo jako více světové. No, problém je to, že lidé nám chtěli jako poděkovat, že to je pěkný nápad a po většinou se nedomailovali. Jo? A byl tam ještě záložní e-mail na adrese kontakt@ipv4neběží.cz, tam lidi psali, že to vlastně nejde. Takže mě napadlo, že bylo fajn to nějakým způsobem automatizovaně testovat, tak jsem zavedl automatický tester na adrese test@neběží.cz nebo test@dasnotwork.eu a tam je problém, že vlastně co z toho testovat. Ono těch problémů je trochu víc, které spolu můžou a nemusí souviset. Takže první jako test je, jestli teda jste schopni doručit zprávu na IPv6 only adresu. To je to, co jsme vlastně zjistili, že je problém. A pak ale je zase druhá věc, jako jestli když už teda jste schopni doručit, jestli jste schopni přijímat taky zprávu po IPv6. A teď ještě otázka, jestli vám nějak záleží na tom, jaká je tam ta adresa na obálce a ta adresa uvnitř toho tělíčka toho e-mailu. Takže aktuální řešení funguje tak, že je tam nějaký automatický odpovídač, který je spuštěný tím, že vlastně se vám podaří doručit zprávu na IPv6 only. Takže pokud se ji nepodaří ani ke mně doručit, tak já o tom vlastně nevím a nejsem schopen vám nic odpovědět. Ale pravděpodobně, když se vám to nepovede, tak byste měli dostat nějakou nedoručenku od svého e-mailového systému, který vám řekne, že se mu to nepodařilo doručit, takže tu informaci dostanete, jenom já se o tom nedozvím. Pak vlastně, když jakoukoliv zprávu doručíte ke mně na tu adresu test@neběží.cz, tak já vám odpovím dvakrát. Odpovídám z IPv4 only adresy, což je ipv4.neběží.cz, přenosem, který je dual stackový. To znamená, je to klasický poštovní server, který má čtyřkovou a šestkovou adresu. To znamená, je schopen to doručit po šestce, je schopen to doručit po čtyřce. Co první vyhoví, tím se to pošle. Zároveň vám pošlu e-mail, druhý e-mail, který je z IPv6 only adresy test@neběží.cz a ten je nastavený tak, že se doručuje pouze pomocí IPv6 only. To znamená, ten poštovní server se v tu chvíli tváří, že jako nezná nic jiného než IPv6 a snaží se tu zprávu doručit. No a to se často nepovede a když se to nepovede, tak se vygeneruje nedoručenka. Ten nedoručenka se zase u mě automaticky zpracuje a přepošle se zase tím dual stackovým přenosem tak, abyste se o ní dozvěděli vy. Můžete si to sami vyzkoušet, třeba teď nebo kdykoliv později na téhleté adrese, že tam pošlete e-mail. Zatímco si to bude zkoušet, tak já vám řeknu, jak to funguje. Je to normální postfix, který má dvě osobnosti, personalities v angličtině. Ta první je normální dual stack, přesto mi běží veškerá pošta. A ta druhá je IPv6 only, která právě má vypnutý IPv4 protokol a běží jenom po IPv6. A
do která osobnost se použije, se vybírá podle obálkové adresy odesílatele. Čili já, když to odešlu z adresy zavináč.nevěži.cz, tak se to pošle přes ten IPv6 only, a když to pošlu z jiné adresy, tak se to pošle přes ten dual stack. Na té schránce té zavináč.nevěži.cz běží procmail, který ten mail přijme a strčí ho do pythonního skriptu, který jsem napsal, a ten pythonní skript vygeneruje ty dvě odpovědi podle šablon. To je vlastně celé. A pak je tam druhý pythonní skript, který zpracovává ty nedoručenky a přeposílá je. Takhle to vypadá, když se vám povede sice doručit poštu na IPv6, ale nejste schopni přijímat poštu po IPv6 only. To znamená, že vy vlastně dostanete tuto doručenka, která se vygeneruje na mé straně, tak se vám nějakým způsobem objeví tady generický text ze šablony jako sorry, nepovedlo se to, a následně se k tomu přiloží přímo ten diagnostický kód. Takže tady třeba vidíte typickou chybu mxcluster2.1.com host phone but no data record of requested type, což v praxi znamená, že všechny MX servery pro tu danou doménu nemají 4Ačkový DNS záznam, to znamená nemají přidanou IPv6 adresu, čili ten můj odesílající server není schopen to po IPv6 nějak doručit, a o IPv4 on jako se tváří, že nic neví. Takže tímhle tím způsobem vlastně dostanete informaci o tom, kde je asi ten problém a co byste měli chtít spravit. Když jsem se trošku vrtal a ponořil jsem se do těch e-mailových standardů, tak jsem zjistil, že vlastně tady máme dvě RFCčka týkající se SMTP. To první je už z roku 2001 a definuje, je ve stavu proposed standard, což je jako trošku vyšší standard, a už definuje všechny možné věci kolem IPv6, ale pravděpodobně při editaci tam ještě zbylo z původní verze to, že pokud pro nějaké doménové jméno neexistuje MX záznam, což byl ten můj případ, to byl server, který byl zároveň web server a zároveň mail server, takže žádný MX záznam neměl, takže se má hledat jenom A záznam, čili jenom čtyřkový, a že když se najde čtyřkový záznam, tak se to má se brát, jako by to byl implicitní MX. Teprve ten novější standard, který je ale jenom draft standard, to znamená nižší vrstvy, tak ten to opravuje tak, že už tam není napsáno nic o A záznamu, ale je tam napsaný adres, takže tím se myslí obecně jakákoliv síťová adresa. No, nakonec jsem totiž přidal ten záznam ve stylu neběží.cz mx na www.neběží.cz, což znamená vlastně sám na sebe. Zajímavé bylo chování Google, který se změnilo, protože původně Google tu zprávu okamžitě odmítal s tím, že no MX record. A potom přidání tohohle záznamu tu zprávu držel 3 dny ve frontě a každý 24 hodin upozorňoval, že tam je nějaký problém s DNS, ale vlastně odmítal s dočasnou chybou. No ale v srpnu 2013, to znamená před více než 5 lety, už to vlastně opravili a dneska Gmail doručuje a přijímá poštu bez problémů. Po šestce, paradoxně problém tam je v tom, že při přijímání pošty po šestce, při předávání pošty po šestce, striktně vyžaduje existenci reverzního záznamu, bez této poštu ani nepřijme. Zatímco u IPv4 jí bez reverzního záznamu přijme, to znamená je v IPv6 striktnější než IPv4. Nějaké statistiky, tohle je ten úplný začátek. Asi si ty slajdy můžete přečíst, nemá cenu se do toho nějak ponořit, jenom bych tady upozornil na tu důležitou věc, že jsem tady našel nějakých 70 IPv6 adres, ale jenom 50 z nich bylo schopné přijmout spojení na portu 25. Tohle chybu jsem objevil, v podstatě souviselo s tím, že někdo nakonfiguroval v DNS krásně jako IPv4, IPv6 adresu pro ten mail server, ale bohužel výchozí nastavení mail serveru bylo takové, že by poslouchal jen na čtyřkovém soketu. Takže stroj pingal na 6C, ale prostě TCP spojení na port 25 se po 6C neotevřelo. A tohle byl docela problém a taky tehdy žádný freemail nedokázal to doručit. No a to se měhem nějakého vývojového cyklu Linuxových distribucí úplně změnilo, protože další statistiky, které jsou mezi roky 2014 a 2016, už tímhle problémem vůbec netrpí. Už prostě všechny mail servery, které mají 4Ačkový záznam DNS, tak prostě odpovídají, nebo to TCP spojení se spojí. No a poslední statistiky, jak to průběžně probíhá, dá se říct, že ten vývoj je tak nějak jako setrvalý. Pořád nejčastější nedoručenky, které dostávám, je, že prostě host or domain name not found,
Pak samozřejmě jako bohužel není jak tady ten systém zabezpečit proti zneužití, proti spamingu, protože samozřejmě e-mail neobsahuje žádnou autentizaci, takže já nejsem schopen ověřit, že jste to byli opravdu vy, kdo jste poslali ten testovací e-mail a že to nebyl nějaký spammer, takže samozřejmě na tu adresu se posílá spam, kupodivu spameři umějí doručovat na IPv6 only a tím pádem ten můj systém odpovídá na ty spamy, protože neví, že to je spam a tím pádem rozesílá ty spamy někam dál. Naštěstí v té odpovědi je ta generická šablona, to znamená, není tam odcitovaný ten původní text, takže máte jistotu, takže mám aspoň jako klidné svědomí, že prostě nepřispívám k šíření nějakých těch reklam, co jsou v tom spamu, takže vlastně nemotivuju spamery, aby to využívali vyloženě jako open relay, jo, protože já oni maximálně dostane někdo nevyžádané, gratulujeme, IPv6 se vám podařilo doručit, jo. Což jsou ty chyby user unknown, no? To jsou prostě sfalšované neexistující adresy a mně to vlastně přijde do doručenka, protože prostě se snažím doručovat a ono by to bývalo fungovalo, kdyby ta adresa byla správná, ale není. Co se taky může stát, tady je hezký příklad, už je to zase trošku staré, nejsem si jistý, jestli to třeba už neopravil, tady 2016 datum, jo, ale třeba Karlova univerzita provozuje na Matfizu nějaký SMTP server se sendmailem, který bez problému poslouchá po IPv6, jo, tady někde je vidět, že IPv6 adresa, ze které jsem se připojil, jo, dokonce mě pozdraví a pak mu řeknu, chtěl bych poslat mail s ondřej@neběži.cz a on mi řekne, tohle ten MX záznam pro www.neběži.cz nemá žádnou IP adresu, takže prosím kontaktuj administrátora a zprav to a odmítnete mail vůbec přímo. Takže na jednu stranu se mnou baví po 6C, na druhou stranu, když hodnotí kvalitu té vstupní IP adresy, tak se mu zdá, že když má pouze 6, tak vlastně nemá žádnou. Jo, takže vidíte, že jako přijímat poštu, posílat poštu z IPv6 tony domény bych nedoporučoval nikomu, kdo chce, aby ta pošta někam byla doručitelná. No a pak už jenom bokem v rychlosti, když máte IPv6 only webové stránky, tak máte trochu problém, nebo dřív byl problém, když na ně chcete třeba tenhle certifikát, protože drtivá většina certifikačních autorit jsou IPv4 only. Jo, takže prostě tehdy takový nějaký start, co se dala Science, což byly autority, které byly zadarmo a dnes už vlastně neexistují, tak byly IPv4 only a jediná možnost, jak získat certifikát, bylo na chviličku si tam dát IPv4 MX záznam, aby mohli poslat tu ověřovací zprávu e-mailem a tím vlastně si vždycky na rok získat certifikát. Jo. Pak přišlo Let's Encrypt, což je jako fajn, služba v roce 2015, spuštěná IPv4 only. Jo. Prostě to je úplná jako... A ještě jako od lidí jako Mozilla, jo, prostě a je v takové jako významné společnosti a oni prostě spustí v roce 2015 službu, která je IPv4 only. Teprve vlastně v lednu 2016 přidali validaci DNS, což byl jako první způsob, jak obejít to, protože DNS běží na dual stacku, takže bylo možné pomocí DNS validovat i ty IPv6 only jméno. No a od července 2016 teprve tam je plná podpora, dneska už to Encrypt funguje bez problémů na IPv6 only, skutečně to v praxi používám pro nejrůznější Raspberry a takové ty věci, které běží v domácí síti a mají jenom IPv6 konektivitu, protože čtyřková je za NATem, tak normálně fungují s veřejnými certifikáty. Na té stránce oproti nejlepší současné praxi není přesměrování na HTTPS, to proto, že ty výsledky jsou různé. Třeba Chrome v Androidu má takzvaný šetřič dat, což jako má šetřit data, ale funguje jenom po HTTP a jako vedlejší efekt vám vlastně funguje jako přechod z IPv4 na IPv6, takže když máte třeba mobilní data, kde máte jenom IPv4, tak si tam můžete otevřít neběží.cz v mobilním Chromu, pokud zapnete šetřič dat, protože ono to projde přes servery Google a ty servery Google mají dual stack, takže oni si stáhnou i tu stránku, která je dostupná pouze po 6. A tohle funguje jenom pro HTTP se tam ten šetřič dat nefunguje, čili proto je dobré, abyste mohli otestovat obě dvě varianty. Teoreticky bych tam někdy mohl přidat nějaký šikovný přepínač na HTTPS, ale zatím jsem se k tomu nedostal. No a nejrůznější webové stránky, takové ty testy, vždycky, když se někdo objeví nový test, otestujte si vaše webové stránky, tak do toho vždycky zadám neběží.cz a nestačím se divit, co se objeví. Takže třeba AceUpMe, což je jako jestli to funguje nebo ne, tak mi leta tvrdilo, že to je down, ta stránka, když normálně fungovala. Teď jsem to zkoušel včera a už říká, že je up, takže evidentně někdo taky zavedl IPv6. Testerna Dane fungovala od prvního dne, SSL Labs přidali podporu od roku 2015. Zajímavá aplikace HSTS Preload, která slouží pro preloadování HTTP Street Transport Security do prohlížeče Chrome. Na to je tady ta aplikace, kde si tu stránku přihlásíte a ona se pak v příštím vydání Chrome objeví v tom prohlížeči. No a tahle ta aplikace běží na AppSpotu, což je Google Cloud, a tam samozřejmě IPv6 nefunguje.
Jo, takže i jako Google má pořád jako mezery ve svých kapacitách. Jo, a nakonec mi tam stránku přidali pomocí jako ručního zásahu, musel vývojář říct. Vývojář říkal, já to zkouším na svém počítači, mě to i normálně funguje, takže problém je v tom Google Cloudu, vytvoříme ticket na Google Cloud. To Google řekl, no, to my nepodporujeme, my o tom víme, nepodporujeme, neumíme, neznáme. No, HTTPS Everywhere, zase další problém, HTTPS Everywhere, někdo tam přihlásil neběží CZ, protože zjistil, že má HTTPS a tak chtěl, aby automaticky HTTPS Everywhere rozšíření prohlíče, které vám automaticky přechází na HTTPS tam, kde to je funkční. No a někdo tam přihlásil neběží CZ a ono se jim to rozbilo, protože to validují pomocí Travise, což je Continuous Integration zadarmo, které je svázané s GitHubem, a Travis taky neumí IPv6, takže prostě jako cloudové služby jsou fakt špatně. No, Observatory Mozilla.com, zase nějaký nový projekt od Mozilla, zase IPv4 only, jo. Prostě připadá mi, že ty americké společnosti pořád ještě jako, přestože už mají dávno vyčerpány IPv4 adresy, tak pořád žijí v tom IPv4 only ovláčku. Tak, to je ode mě všechno. Zeptám se, jestli máme nějaký rychlý dotaz. Máme trošku skluz, asi tak 10 minut. Žádný dotaz nevidím, tak přejdeme na Lightning Talky. Nakonec tady máme... Jo, děkuju.